poměrně značném rozsahu museli restaurátoři provést výměnu starých, nevhodných tmelů a nepevného spárování celého povrchu architektury sloupu, od vrcholové hlavice až po základnu. Poškozená místa byla doplněna minerálními tmely, které byly strukturou i barevností přizpůsobovány originálnímu kameni. Od konce února až do počátku dubna roku 2001 se restaurátoři mohli pochlubit prvními výsledky své práce v Olomouckém muzeu umění. Poprvé mohla veřejnost zblízka uvidět v plném lesku restaurované vrcholové sousoší Nejsvětější Trojice, sochu archanděla Michaela i skupinu Nanebevzetí Panny Marie. Součástí expozice byla také fotografická dokumentace nejdůležitějších restaurátorských postupů probíhajících na sloupu. Představu o velikosti a podobě nadživotních světeckých soch si mohli návštěvníci výstavy udělat ze sádrových kopií, které vznikly v závěru druhé světové války z obavy před hrozícím bombardováním města. Z originálních kamenných soch byly vystaveny 3 figury kamenných andílků světlonošů. Jedním z nejdůležitějších problémů památkové obnovy sloupu se stalo bezesporu statické zajištění vrcholové hlavice, která byla poškozena vážnými trhlinami způsobenými korozí hlavního kovového nosníku. Tento železný čep propojuje hlavici v celé její výšce s dříkem sloupu až do hloubky 2,5 metrů. S délkou nosné části vrcholového sousoší dosahuje jeho rozměr více než 8 metrů. Pro sledování pohybu celého sloupu restaurátoři umístili na plochu hlavice více než na rok čidla, která zaznamenávala byť jen minimální chvění celého monumentu. Na základě měření odborníci vypracovali návrh zpevnění hlavice systémem pružin a táhel. Praskliny byly ještě před instalací tohoto stahovacího systému injektovány a zality trvale pružným a provodu nepropustným materiálem. Ošetřeny musely být také nosné čepy kovového vrcholového sousoší Nejsvětější Trojice. Jejich funkci restaurátoři posílili novými prvky z korozivzdorné oceli. – 24. dubna 2001, tedy skoro po 2 letech, byla zahájena zpětná montáž vrcholového sousoší na sloup. Sochy byly na místo přivezeny přímo po skončení výstavy konané v Olomouckém muzeu. Jednotlivé figury byly na hlavici sloupu vyzvednuty jeřábem, ale stovky drobností byly podávány z jednoho patra lešení do druhého, tak jako dříve. Přestože se restaurátorům podařilo všechny velké sochy vyzvednout na sloup již v tento den, jejich náročná montáž byla ukončena až koncem května. Na sloup se postupně vracelo také všech 8 demontovaných kamenných soch, které byly osazeny na nové čepy z nekorodujícího materiálu. Aby nedošlo k poškození měděného sousoší Nanebevzetí Panny Marie, museli restaurátoři s jeho osazením počkat až do chvíle, kdy bylo po ukončení montáže vrcholového sousoší a restaurátorských prací na dříku lešení částečně demontováno. Na balustrády, které museli v rámci komplexní obnovy sloupu projít rovněž rozebráním a náročným znovu osazením, se mohly konečně vrátit také figury 12 andílků světlonošů. Na přelomu května a června 2001 začali restaurátoři postupně snímat lešení a odkrývat opravenou památku v celé její kráse.
Sloup Nejsvětější Trojice byl dokončen před téměř 250 lety. Jeho velkolepého slavnostního vysvěcení olomouckým arcibiskupem a kardinálem Ferdinandem Juliem Trojerem byla přítomna i císařovna Marie Terezie s Františkem Lotrinským. Také teď připravili olomoučtí radní velkolepou oslavu. Sloup Nejsvětější Trojice byl před zcela zaplněným olomouckým náměstím vyhlášen 10. památkou České republiky, zapsanou v seznamu světového kulturního dědictví UNESCO a posvěcen olomouckým arcibiskupem a metropolitou moravským monsignorem Janem Graubnerem. Na závěr slavnostního večera se za zvuků Orffovy kantáty Carmina Burana monument zaskvěl v záplavě barevných světel a září ohňostrojů. Už více než čtvrt tisíciletí dominuje sloup Nejsvětější Trojice městu, s jehož dějinami i obyvateli je bezvýhradně spojen. A zatímco my, lidé, dříve nebo později završíme svou životní pouť, bude sloup ze svého nadhledu sledovat jednu generaci za druhou. Naše životy i činy jsou jen pouhé kamínky v mozaice jeho bohaté a dlouhé historie.